Čus lidi, vítám vás u dalšího nového videa. Video bude spočívat na tom, kdo koho zná líp, a ten, kdo odpoví špatně, ten prostě dostane balonek na hlavu. Takže dám se do toho pustit. Moje nejoblíbenější ovoce. Jahody. Ano, správně. Můj největší strach. Z pavouku. Jo, já jsem to chtěla píchnout. Můj největší strach, může to být zvíře. Ha? Správně. Jaká byla moje první barva vlasů, jak jsi to obarvila? Úplně obarvila? Jako já znám možná dvě. No ale musíš říct jednu. Ty vole, tak to si myslím, že byla červená, ne? O, ty píťa, to studie. Další otázka, kde jsem studoval a jméno školy? Rafitku a... Přesně a... název školy. Nějaká střední odborná škola... Nevím. Moje nejoblíbenější filmová série. Filmová? Ano. A počítá se to jako, že seriál nebo... Filmová série. Rychle zbysla? Ne. Ty píčo. Tak, hodně krásno slyšela moje nejoblíbenější pohádka z dětství. Autíčka. Spider-Man Amazing. Ty vole, jsem mokrý, jak kdybych teď skočil do bazénu, hej. A jako lidi to jsou minimálně skoro 700 mililitrové. Tak pojďme, název školy, střední. Ahol. No ale ještě. Střední škola Ahol? Ještě jinak. Ty vole, střední odborná? Ještě to má jedno slovo. Střední odborná? No a teď to řekni celé. Střední odborná škola Ahol? Dobře. Od kolika ti let umím na jízdním kole? To jsi mi v životě neřek. Tak můžeš teď, dávám ti, abych byl hodnější, dávám jí cca 2 roky, aby to bylo rozmezí. Tak od 5 let. Od 5 let? No, od 3, máš štěstí. Jaký sport jsem chtěla dělat jako malá? To mi nikdy neřekla. Řekla jsem ti to. Jako ne malá, ale jako když mi třeba bylo 12, 13, 14, 15, 16. To jsem ti řekla. Ty a sport. Ano, jsem ti to řekla. Zkusím tenis. Takže jo. Když jsme u těch sportů, čím jsem chtěl být a dělal jsem 3 sporty. Čím jsem chtěl být jako v budoucnu. Atletika. Správně. Jak jsem bydla v Hrabové, jaké jsem měla zvíře? První nebo z... Ne, prostě v Hrabové zvíře. Andulku? Ne. Lidi hlavně odebírejte, dávejte lajky, ať může natočit druhou šágu. Třeba i s někým jiným. Třeba i s kameramanem. Nedávno jsme se o tom bavili, kolik přesně her mám na Xboxu. A nedávno jsi to i počítala. Nedávno jsi počítala a řekla si, k čemu jsou mi takové hry v knihovně. Všechny hry, co tam. Dávám ti rozmezí zase 2 hry. Takže takových... Jako počítáš tam i NHL 19? Všechno, všechno, co tam mám, všechny hry, NHL 22, Mafii, všechny. 16 her. Moje oblíbená zpěvačka. To je ta slovenská Sima. Jo. Ty vole, vyjmenuj mi 5 hráčů nejlepších v Toronto Maple Leafs. Matthews, Marner, Tavares, Nylander a... Ty vole, kdo tam ještě byl? Máš 4 zatím. Já vím ještě jeden. Ty píče, kdo tam je tak nejvíc ještě. Můžu říct jakýkoliv? Můžeš. Jo, tak... Ale nebude se to počít jako nejlepší. Tak jak hlavě, kdo tam je nejlepší, nevím, tak třeba Kaše. Jak to mám kurva vědět? Morgan Reilly. Jaká byla druhá škola, než jsem šla náhodou? Druhá škola, co měla to ne, jakože obor. Teď jsi byla ošetřovatel. Ne, mě zajímá tu druhou.
Ty vole. A už jsem ti říkala, něm asi čtvrka. Ty vole, já nevím, ty vole. Počkej, ale ještě, ty vole, já nevím. Nevíš? Pičo, ten, co vole, dělá kolonoskopie? Můžu? Nevíš? Nevím. Poslední slovo. Pičo, kuchař číšník! Jakou školu jsem chtěl dělat, nebo líp obor mimo elektrikáře? Můžeš jenom obor, nemusí být škola, ale obor. Obor? Co jsem chtěl dělat? To byl určitě... Určitě jsi chtěl být... Jak se směje, on ti tak... Já nevím! On ti vidí, kuchař! Správně! Tak to jsem si teď úplně typla, no. Moje oblíbené jídlo. Je jenom jedno nebo jich dvě? Stačí dvě. A je to to, co moje vařím? Jejich víc, takže jsou tři. A nejsou to, ty vole, to je něco, ne, guláš, taky denický guláš. Jo. Ty vole. Dámy a pánové, tohle bude pikantní otázka. Řekni mi na spaměť moje telefonní číslo. 7... Máš na to jenom jeden pokus a nebudu ani číslo opravovat. Jak dobře mě zná, jestli si po třech letech skoro pamatujeme číslo? Nevím. Fakt nevíš? Ne, já si pamatuju jenom koncové tři. Koncové tři? Tak zkus typnout, prostě zkus, třeba si typneš dobře. Ne, já vím jenom 0,44 koncové, to tak zkus typnout. Nevím, zrovna to. Nebo se na tebe srát. Tak, dámy a pánové, jsme u konce videa, pokud se vám taková challenge líbí, tak odebírejte, sledujte můj kanál, lajkujte, napište dolů pod komentář, jestli se vám to třeba líbilo nebo ne, a hlavně s nějakým hostem, s kterým byste chtěli, a my si vidíme příště, takže se mějte a čus!